Díky, já jenom krátce bych chtěl zrekapitulovat situaci na Slovensku, kde 1. února vláda mechanismus ESM přijala a kde vlastně dneska vláda Fica bude za měsíc rozhodovat o jejím přijetí. Nejsou žádné pochyby o tom, že vlastně ta socialistická vláda ten mechanismus stability přijme. Jsou tam prostě o krok dál v tom letom. Doufejme, že nám se to podaří tomu zabránit. A v té souvislosti bych vás pozval 25. května na akci s Josefem Kolárem, což je team leader strany Svoboda a Solidarita, do kolem klubu na klub Reformy.cz. Všichni, kdo jste tady, tak máte ten vstup zdarma, normálně je placený, takže stačí se mě ozvat, že jste byli na této akci a já vás na něj zvu. Téma ESM, jak se z toho vyvlíknout. Díky.